Dobrý den, vítejte u druhého dílu Baywatch Minut z letní Ambroziády 2012. Dnes se podíváme, jak toto vypadá. Co na to říkáš, Pepo? Tak určitě, Verčo, pust se do toho. Jsme ubytováni v chatkách a někteří z nás i ve stanech. Nedaleko chatek se nacházejí veřejné sprchy a záchody. A co si myslí ostatní účastníci? Co bych tady chtěla v tom kempu změnit? Mohly by být záchody třeba blíž k mý chatce, abych to neměla tak daleko. Tak určitě ty kameny v moři, protože to je fakt strašný a je to strašný. A jinak už asi nic, je to tady fakt super. Možná by se mohli mít jídlo trošku častěji za den, protože mám fakt strašný hlad. A to je všechno. A asi bych chtěla vylepšit své prsa, mám je moc malý. No nic, dobrý, tak to bylo trošku mimo. Asi bych tady nic neměnila, takže dobrý. A já jsem se celý den těšil na večer. Ano, večer jsme se vydali do nedalekého městečka Fažána. Jak se ti tam líbilo, Pepo? Mně se tam líbilo moc. Městečko je plné lidí. Navštívit jsme mohli trhy, projít se po osvětlené kolonádě a dát si například i výbornou chorvatskou zmrzlinu. Jak se vám líbí v městečku Fažána? No tak mně se tady líbí moc, protože já už tu jsem po několikátý. Je to tady pěkný, krásný malý městečko. Co jste si tady koupili? Já jsem si koupila pohled a dáreček pro brášku. A jaké? Takovej krásný náramek se znamením berana. A já jsem si koupila zmrzlinu tady čokoládovou. To je od nás pro dnešek vše. Naschledanou zítra. www.ambroziada.cz No neřeknu vám to s tím Facebookem.